Očividně tady je. Ale já se jako víceméně dostanu na vaše případné jako pocity a tak, ale zkusím se to jako vyříkat, protože lidi zítra přijdou a budu se tady pořád ptát do chatu a co a jak a co si myslím a jestli mi to líbilo a podobně. Takže já tady si otevřu takhle nějaký chat. Já se tady, no asi chat nepotřebujeme. Ale já to zkusím shrnout, jo, a pak na to potom zareagujete nebo reagujete mezi tím a tak. Ale víceméně to shrnu, protože zítra se na to lidi budou hodně ptát. Hele, začneme tentokrát pozitivama. Začneme pozitivama. Splnil se nám tady sen a máme tady, nejenom, že tady máme remake, ale naprosto úžasný remake, který nebyl zprzněný. Což dneska se děje docela často. A je to remake něčeho, na čem spousta, měli většina z vás a nás vyrůstala, což je prostě tak strašně citlivá záležitost, kdy tak strašně jednoduše šlo spoustu věcí posrat a neposrali to. Mě úplně na streamu sere, když rok zpátky, kdy ještě vlastně o Mafii remakeu se nevědělo, že pokaždé se mluvilo o Mafii a o tady těch hrách, tak vždycky se někdo ozval, no jo, zlatý český rutičky, kdyby tady prostě to dělali Češi, jak to vypadá takhle a takhle, jo. A já jsem říkal, hele, ale Češi udělali spoustu her a spoustu jich zesrali, a takže tenhle ten výraz jako, že kdyby všechno dělali Češi, tak stojí za, tak je to gold, tak to pravda prostě není. Pravdou je, že tu hru právě dělali hodně Češi a myslím si, že teďka se to prostě opravdu jako mega projevilo, protože pro ně to byla opravdu srdcová záležitost, stejně jako pro nás hráče. A tady po dlouhé době opravdu výraz zlaté české ručičky opravdu zafungoval. Výjimečně jsou výjimky jako Kingdom Come a tak, ale tady opravdu to bylo potřeba a tady přesně jako to se sešlo úplně ideálně. Jako graficky je to... Ta grafika ve hrách není vždycky důležitá, ale tady byla i dost klíčová, která tu atmosféru dost dokreslovala, vylepšovala, protože najednou se ponořil do známého světa, který byl vykreslen trošičku víc jako jinak a ta grafika tady byl obrovský důležitý prvek pro atmosféru. Co se týče dubbingu, tak Vašut mi moc neseděl, upřímně se přiznám, ale jinak skoro všechny dubbingy, hlavně třeba Frank, byly naprosto v topu. Moc se mi líbilo, že jenom neopakovali ty staré hlášky z minulých dílů, ale vlastně zachovali myšlenku, zachovali nějaké momenty, ale vymysleli nové hlášky. Celý to vlastně i v rámci hlášek i scénáře vlastně přepsali. Tu pointu samozřejmě zanechali, to je paráda, ale udělali to všechno takový serióznější, vyspělejší, víc kmotrovský, protože původní díl byl jako kdyby prostě banda děcek nakoukala filmy Kmotra, Kasína a řekla si, že udělá mafiánskou hru. Bylo to strašně bečkový. Ale protože to byli opravdu kluci, kteří nakoukali Kmotra a Kasíno a fakt udělali tu hru, tak to bylo bečkový, tak to reálně bylo, to byli prostě mladí kluci, že jo. Ale nevadilo to, protože ten trh, ta herní byl tak malej, ta Bčkova díky tomu z té hry udělala legendárnost, protože kdyby to tam bylo seriózní, možná by tak jako nevyzněl, možná by se tak jako neuchytil v těch srdcích. Kdyby to udělali dneska Bčkovi, myslím si, že by to úplně nefungovalo, protože my jako hráči už jsme trošku jako dospělejší, už jsme jako vstřebali spoustu tady těch mafiánských herních kontentů, takže my jsme se trošku posunuli a už by nám to vlastně přišlo strašně kičovitý, cringeovitý, Bčkový a už by to třeba tolik nesedlo, jo. A tím, že to zeserióznili a vlastně šli víc k tomu Kmotrovi, tak a mně se to vlastně hrozně líbí. Mně se to strašně líbí. A ty postavy jsou místama víc vykreslený, což je pecka. Jsou vylepšeny, jsou líp napsaný. A některé momenty, které v původních dílech byly prostě podivný, které prostě byly limitovaný dobou, limitovaný zkušenostma, limitovaný technologiema, tak tady vlastně to mohli vyvojáři rozvést. Strašně se mi líbí a hrozně jsem se bál, že když ty vývojáři začnou takhle jakoby vytvářet remake, takže začnou dělat nějaké změny, jenom aby udělali změnu, jenom aby prostě něco udělali, to je často to a to jsem vlastně říkal, když ta hra poprvé měla vyjít. A tady je vidět, že ty změny, které oni provedli, které třeba na první jako pocit někoho můžou šokovat. A myslím, že i mě šokoval třeba závěr, jo, na začátku. Já jsem si říkal, proč? Když jsem si nechal uložit v hlavě těch 14 dnů a teďka jsem to viděl znova, tak vlastně to vlastně jako prostě dává smysl. Ty změny nebyly jako samoučelné, aby se něco změnilo. Oni ty změny udělali, aby souvislosti dávaly větší smysl, a aby to bylo dospělejší, vyspělejší, aby ty motivace těch postav a jejich city dávaly smysl. A i ten konec je změněný prostě z bečkového proslovu, který samozřejmě je ikonický, to já nepochybuju, ale ta změna tady prostě fakt tomu jako prospěla. Takže postavy, scénář, opravdu zlepšený od původního dílu. Jako chápu, že spousta z vás bude mít v hlavě to utkvěný, že to starý je dobrý. Neříkám, že není, ale ta změna tomu fakt jako prospěla. Líbí se mi, že rozvedli postavu Sáry třeba, jo. Sára naprosto dokonalá v rámci jako postavy, jak je drsná, ty rodinný dialogy a motivace najednou toho jeho vyčnívali mnohem víc. Řízení auta zanechali, úpravy ulic a města, když to jsem poprvé slyšel, že upravili ulice a předělali lokace, aby si to člověk víc prohlídnul to město, říkal jsem se, to jsou prostě kokoti, proč na to šahají, když nevědějí, očividně věděli. Tohle se jim opět povedlo, to řízení auta je parádní. Když jsem mluvím o pozitivách. Když jsem viděl nějaké momenty, když jsem to hrál třeba na gamepadu a ty honičky na gamepadu, tak mi přišly hrozně stupidní. To, jak tam nemůžeš přesně mířit. Když to hraju jakoby znova a hraju to na myši, tak najednou chápu, že to vlastně dává smysl. Za prvý, jako nemůžeš střílet úplně přesně za auto za jízdy, takže ta přesnost tam je taková jako s otazničkem a díky tomu, že to hraju na myši, tak a ne na gamepadu, tak můžu víc pracovat s otáčením dozad a můžu víc pracovat s tím střílením. Takže vlastně i ty honičky se střílením mi přišly vlastně jako docela dobrý. Když jsem to původně se to jako trošku hejtil a bál, tak vlastně teďka mi to přišlo úplně parádní, jo. A co tady ještě? Obecně gunplay na myši si myslím, že super. A trošku jsem se bál, jaký to bude. Trošku jsem se bál a vlastně při prvním hraní mi to dost i vadilo. Říkal jsem, že to je jako hrozně stupidní konzolový. Když jsem to hrál podruhý, v tu chvíli mi to sedlo trošku víc. Pravdou je, že jsem při přestřelkách se snažil vlastně jako o filmovost. Snažil jsem se jakoby nebýt tím hráčem, který vlastně přežívá, ale spíš jako režisérem ty přestřelky. Takže jsem se snažil užívat to střílení, snažil jsem to dělat jako filmový přestřelkový. Kdybych nedělal, tak tam stojím za růžkem, jen tak střílím a takhle jsem to snažil. Snažil jsem to udělat jako vizuálně zajímavý a vlastně díky tomu mě to trošku roleplayoval jsem během přestřelek a v tu chvíli mi to začalo hrozně bavit. A v tu chvíli ty přestřelky vlastně byly cool. V jedničkách si vlastně bojoval s tím ovládáním, že jo, v těch přestřelkách. Bylo to něco, dávalo to smysl, bylo to něco do sebe, dneska už to vlastně trošičku plesní to střílení. A jsem rád, že ty změny vlastně proběhly, když poprvé můj mozek mi říkal, že tady prostě je to moc jednoduchý, je to moc divný, je to moc špatný, není to, jak to bylo, ale počas jsem tomu přišel na chuť, pochopil jsem, proč ty změny byly udělány a vlastně jsem si to vlastně užíval víc. Počet misí, trošičku to tady upravili, změnili pacing, to, jakým způsobem ten příběh je vyprávěný, a snažili se oni z té hry vyhodit nějaký menší momenty. Myslím si, že ty momenty mohly být dobrovolný. Oni vlastně jsou dobrovolní. Teďka vlastně v původní Mafii ty jsi jel na misi, splnil si misi a jel si z misi a přemýšlel si o tom. Oni teďka udělali, že vlastně ty na tu misi většinou jedeš a pak ji plníš a pak kočíka cena a jdeš na další misi. Oni sem přidali, že máš možnost přeskočit jízdu, to znamená, že si přeskočíš a nějakou jízdu třeba směrem tam, aby se neměl tolik ježdění, ale přijde mi, že oni vlastně to ježdění okrouhli ještě víc a vlastně já nevidím to, proč to udělali, měli to tam vrátit, aby si hráči mohli navolit, jestli chtějí přeskočit kompletně všechnu jízdu nebo na půl nebo tak, ale pro ty old school hráče, kteří si chtějí ještě užít tu atmosféru, když po misi se vrací zpátky, tak to tam jako mohli nechat. a obtížnost vlastně tím pádem je v pohodě. Poldové jsou ale úplně o ničem, i když dáš největší obtížnost, tak poldové jsou jako strašně trapný. Ty jsou tady opravdu jako zbytečný víceméně a otravný, moc tomu nepřidávají. Poldové v nějakých misích jsou docela fajn, ale poldové jako zatímco někam jedeš, tak jako AIčko moc nefunguje. Předovku jsem neskoušel, grafika pecka, to jsem říkal, dubbing mě sednul perfektně, neseděl tam lipsync, mě to tolik nevadil, já jsem spíš užíval ty hlášky a výkony. Příběh zachovali naprosto fantastický, ty změny tomu prospěly. Auta naprosto paráda. Není to takový hardcore jako v jedničce, je to spíš ty dvojice v simulaci, ale tohle je úplně takový jako sweet spot, jo. Není to ani moc hardcoreový a není to úplná arkáda. Tohle je pravděpodobně ten nejlepší způsob nebo nejlepší nastavení nebo balans toho, jak by se měli chovat starší auta ve hrách. Nejspíš lepší prostě jízdní model mi tak nesednul, nenapadá mě nějaká jiná hra obecně, jo. Vlastně ta přehnaná jednička byla suprová, ale vlastně jako tady to je trošku potuněný, trošičku víc arkádovější o kousíček, ale vlastně mi to sedělo, protože já zase jako nepotřebuji mít totální realitu. Já se potřebuju ty hry bavit, aby ta hra mi dávala nějakou výzvu, aby se to cítil dobře. Jo? Takže já potřebuju v tom mít nějaký balans, což ta hra tak měla úplně na mě ideálně vychytaný. Co se týče negativ, tak nějaký určitý momenty, snad v rámci těch změn, tak mě třeba nesedlo ten původní důvod, proč vlastně Tommy šel k mafii. Protože v původní hře byl k tomu donucený, tady tak nějak zahlásil, že se chce pomstit, takže chce rozmátit modelový auta a úplně mi to jako nesedělo nad postavou. To byl asi jediný moment, co mi vadil, že tam původní motivace Tommyho absolutně nesedla. Jinak ty vztahy mezi samým Paulem a Tommym naprosto fantazie, opět to víc rozkryli. A v rámci negativ jsem původně zmiňoval střelení z jízdy, ale po dnešním zahrání beru to zpátky, mě to vlastně dává smysl a líbí se mi to. Možná bych tam chtěl mít víc možností, abych se cítil víc jako u volantu, víc prostě u kormidla. Opět, mohlo by to být něco, co se tam nastavíš jakoby volitelně, to doufám, že vývojáři budou rozšiřovat u jiných her. Vždy dát prostě hráči možnost si to tweakovat tak, jak se mu to líbí. Takže dnešní hráči jsou občas jakoby náročnější na tyhle ty věci. Další negativum je Kunda. Nemám Toreta, ve hře je prostě obrovský kosočtverec, který prostě je všude přítomen, je to otravný a nechápu, jak to, že to prostě prošlo, kdo to tam dál, nechápu, že v nastavení není možnost vypnout Kundu. Nerozumím tomu, jak je to možné, že to tady prostě je. Že tady je možnost vypnout jízdu, vypnout výuku a tady ty věci, ale prostě Kunda tam zůstává. A doufám, že to moderně fixnou, protože když ti řeknou, že tam máš jet za havarovaným letadlem, ty vidíš na minimapě totální GPS-ku trajektorii, jak tam máš dojet, vidíš ty vole kouř přes celé město a vidíš obrovskou stříbrnou, teda bronzovou Kundu přes obrazovku, která tě navádí jako vzdušnou čarou. Tady to je naprosto zbytečná, je to otravná. Kazí to zážitek, minimálně třeba v poslední misi, kdy jsi viděl sama přes zeď non-stop, to je tak strašně otravný a dehonestující pro tebe jako hráče tohle to vidět. To musí prostě fakt jako fixnout pro budoucí hráči, co to budou hrát. Strašně se mi líbily změny Ralfa, který chvilkově vypadal jako, že fejkuje, že má zasekávání řeči, že nějakou vadu a že prostě bude nějaký drsnej. Mrzí mě, že on rozvedli víc, hodně by mu slušilo, kdyby si měl 2-3 mise s Ralfem, že by si třeba pomohl odvízt jeho mámu někam nebo něco prostě, aby si trošičku víc prohloubil ten vztah s tou postavou, nějak ho víc zapojil, mimo to, že ti dává prostě auta. To se mi platí vlastně pro Lucase Bertoneho, strašně zajímavá postava. Od původního Tarantina, tak z toho udělali takového trošičku jako divného týpka, který na tebe se divně dívá a ty jako nevíš, jestli tě v noci podřízne a nebo ti nechá v posteli zaolejovaný motor a prostě čeká, že tady bude mít nějaký mise, což původní hře vlastně měli. Tady vlastně k němu jenom přijdeš a on ti řekne: hele, tam na nástěnce mám 5 aut, prohlídni si je, najdi je a jsou tvoje. A A ty, když ukradneš, když ty auto najdeš, tak ji prostě máš v garáži, s jiným přijdeš, moc na to nic neřekne. Nemáš tam žádný misi během hry a je to hrozná škoda, proč to vystřihli, nevím, asi z časových důvodů. Doufám, že to nějakým způsobem vrátí DLCčkem nebo něco, opět prostě jako tam je to hrozně škoda. To samý BIF to má dokonce zakroužkovaný na mapě, ale nemá tam žádný obsah k tomu, je to taky škoda, která by té hře jako dost slušela. Původně jsem myslel, že v té hře není extrémní jízda a zjistil jsem, že jsem dement. Já v té hře mám dodané nějakých 40 hodin, já jsem nenašel extrémní jízdu. A byl jsem strašně zklamaný, takhle jsem dohrál tu hru a sedím si a říkám si, já ještě chci být v tom městě, já tady prostě ještě se chci podívat na stadion, chci se podívat znovu na přehradu, chci dělat tohle a tohle. A kde jsou ty moje extrémní jízdy, děti? Já jsem nedohrál extrémní jízdy v jedničce, chci si zahrát v jedničce. A zapnul jsem dneska stream, s tím jsem říkal, borci, strhnu to jako náplast, v té hře není extrémní jízda. A oni, a chat mi říká, seš idiot, Indián tady v recenzi říkal, že tam je extrémní jízda. Já jsem ji prostě nenašel, já ani doteďka nevím, kde je, nejspíš bude u toho majáku. Takže asi pojedeme za chvilku si podat na maják a zjistíme, kde je extrémní jízda. Já mám strašně rád, že tady je extrémní jízda, protože v tom free roamu jinak není co dělat, ty v podstatě máš tady, ty v podstatě v tom free roamu máš oblečení, a zbraně a auta, které můžeš měnit. Takže sám teďka nevím, co od té extrémní jízdy čekat. Když jsem viděl, jak ořezali vlastně Lucase Bertoneho, tak se trošičku bojím, aby neuřezali i extrémní jízdu, ale tajně doufám, že si dali záležit, když už kvůli tomu dali dneska nějaký článek. Já se tady podívám, mám tady obleky nějaký, vlastně tady je starý, můžete mít důchodce, dívejte na to. Yeah. Tak to je přesně něco pro mě. Tak a mě tohle přijde nejstylovější oblek, to je jako, to je hrozně cool, takže já používám tento. Ohledně aut, jak jsem říkal, u toho Lucase funguje to tak, že vlastně po městě máte různý collectibles, který si tady vlastně jsem pozbíral, vidím, že mi tady chybí pár česáků a to bych chtěl najít, abych si splnil achievement, jo. To bych chtěl najít. Prohlídneme si tady ještě kartičky, vidím, že tady chybí ještě pár kartiček, to musíme prohlídnout taky. A každopádně Lucas ti dá tyhle ty pohlednice a funguje to tak, že vlastně tady nevíš, že to je, ale víš, že to je někde v té lokaci, že tam bloudíš asi 5 minut, pak najdeš nějaký vlastně krabici, který přeskočíš a tam je to auto, se kterým vyjedeš. Jakmile do něj nasedneš, to auto máš v garáži a je to tvoje v podstatě. A nebo tady prostě někde na tom waterfrontu, to je vlastně jediné mise, tady v té bráně je schovaný auto, ty musíš vlézt dovnitř a má je rozstřelit krabice a za tím je nějaká divná hádanka, která ti otevře bránu a vyjedeš s tím autem. Takže to jsou takové jako vlastně maličkosti, ale nenavazuje to vůbec na žádný quest, ten prostě najdi si auto a jdeš dál, takže doufám, že ta extrémní jízda bude nějakým způsobem rozšířena. Přemýšlím, atmosféra je naprosto famózní. Atmosféra hry je prostě fantastická, hrozně mě mrzí, že tady teďka chybí spoustu vedlejšího obsahu, za který bych si klidně zaplatil, protože chci v tomhletom městě žít, zkoumat, užívat si tady prostě ty lokality. Tady je pumpa, kde můžete prostě tankovat, jinak nic není. Snažím se vzpomenout, jestli jsem něco nezapomněl ještě. Ukaž to počasí. Ano, dá se tady měnit počasí tím, že vlastně přijdete tady do místnosti a můžete změnit počasí. Nefunguje tady nadzemka a tramvaj. Lidi jako tady byli prostě jako v šoku, že to nejde. To nevím, co tady na to musím přečíst. Lidi byli v šoku, že to nejde, byli z toho hrozně jako šokovaní. Ale jako nadzemka byla v prvním dílu a kolika jste ji ruku na srdce použili? Reálně. Kolika jste ji použili? Trošku mě zamrzelo, že třeba nevyužili takový ten starý meme Kasina, protože když si dávno někdo napsal vývojářům, když vyšla jednička, jestli ve hře je kasino, a vývojář ze srandy udělal fake screenshot kasína a teďka to všude kolovalo po internetu a všichni začali řešit, jo, v té hře je kasino, mám tady screenshot, viděl jsem to na Scorpion Wincheateru, je to tam to kasino, tady máme důkaz. A říkali, že to viděli někde za Pepeho restaurace, protože tam kasino tady není. Reálně v té hře kasino je, tady někde, když vyjíždíte z mostu, teďka nevím, kde je, tak tam, tady myslím, že jdete sem, tady myslím, že kasino. A docela mě mrzelo, že tam nebyla přesně scénka s kasínem, který by byl vlastně odkaz na ten předchozí, vlastně easter egg a díl. A já možná jsem ještě něco zapomněl. Hele, hra za mě je to fantastický remake. Poprosím vás, nebuďte dementi, nevarujte tu hru. Už to říkám asi po 10, ale řeknu to znova. Pořád si stěžujeme, aspoň my, boomeři, si stěžujeme na to, že dneska tedy stojí za hovno. A že tady máme sami game jako servisy, Marvely a tyhle ty věci, že nemáme pořádný open worldy, které by byly vlastně příběhový, máme neustálý prostě mapa s otazníčkama a outpostama, ve kterých sedí juggernauti, které musíme pozabít. A pořád se na to stěžujeme a brečíme. Když vyjde hra, která tohleto nerespektuje, vrací se ke kořenům a udělá něco kvalitně a ještě pro takovou srdcovku, my jako hráči to musíme ocenit promem, dobrým slovem a nákupem ideálně, pokud na to máte. Protože tohle je fantastický remake a rád bych, aby to bylo vidět i na finančním reportu, aby si vyváženě řekli, aha, takže Mafia 1 remake, prodělali jsme na tom kalhoty, ale udělali jsme Mafie 3, což byl největší sranec. To byla jedna z nejhorších zklamání a her, který jsem kdy hrál, byl jsem z toho strašně jako zklamaný. A přitom to mělo finanční úspěch. Takže já doufám, že tohle prostě bude mít úspěch, aby vývojáři věděli, že prostě, že my stále tu kvalitu prostě oceníme. Teď, já možná jsem na nějaké věci zapomněl, že já pojďme do chatu a pak to shrnu. Nefunguje ta metro tam, jasně. Ten freelom je na collectibles. Ten freelom na to, aby se tady zajezdil, pokochal se, vyzkoušel všechny auta, zajezdil na okruhu s těma autama, aby si pozbíral collectibles, aby si našel těch 5 aut, který ti nechal Lucas Bertone, a aby tady byla extrémní jízda, kterou jsem ještě nezkoušel, za chvilku na to půjdeme. Nemůžeš jít, nevím, nebyl jsem v bordelu, nevím, jak teďka funguje ten Corleone, nevím, jak je teďka stav v bordelu, nevím upřímně. Takže tobě nechyběl ikonický citát, protože ten, kdo chce příliš moc, může stát doplnit všechno, kdo chce zasloužit života moc málo, nemůže stát vůbec nic. Přátelství je sračka mi nechybělo, protože to je strašně bečkový a trapný a chápu, proč se nám to líbilo, mně se to líbilo a je to ikonický, ale vlastně ten závěrečný citát s tou rodinou je věčnou je tak strašně dvojsmyslný v rámci celé jeho rodiny i rodiny Mafie, že vlastně ten citát je parádní tečka nakonec. A nechápu, proč tam dávali ten rap, já jsem to nevěděl, já nevěděl, že tam je to, já jsem skipnul kredit, když jsem to dal poprvé. Oni tam pustili nějaký rap, který kdyby dali v Mafii 3, a se tam klidně nechají, nechápu, to je jedno. Pak tam dali vlastně remakeovanou znělku a pak tam dali originální znělku. Měli dát nejdřív tu jejich znělku, pak originální znělku a nakonec na ty 2K titulky tam měli nechat ten jejich posraný rap, který si tam mohli jako, ať se tam dají, když se to zaplatili, nebo já nevím. Jestli to šlo o nějaký vyměněný promo od 2K nebo o něco takového, že prostě tam, nevím, ten rapper jim to zapromoval nebo tak, nevím, proč tam dali. Ta tečka díky tomu nebyla tak silná, jako by mohla být. Je trošičku škoda, sami si vlastně nasrali do polívky. Nemyslím si, že tohle ten jakoby business kolem ty hudby, já nevím, jestli se jednalo o artistickou licenci, že oni to prostě chtěli takhle, že se jim to líbilo takhle, anebo jestli šlo o nějaký cross promo, že kdy ten rapper to tam jako namluví, naspívá a díky tomu on to dostane do hry a vypromuje to u sebe a teď tam z jejich miliony followerů se to zví, že existuje Mafia. Nevím, jestli šlo o to, jestli jo, tak je to demence, protože nemělo by tenhle ten biznis zasahovat takhle do hry, protože ta hudba po ty černý, která přijde na konci díla, je strašně důležitá. Ta ti nastartuje prostě emoce v hlavě instantně a neměli to tam dávat. Ten text tam byl zajímavý, ale nehodilo se to absolutně. Tak si tady psali. Krabice myslím, že k Mafii neprodávají, jenom ke konzolím. 5 z 5, by the way. 5 z 5. Já nehodnotím na škále 10 z 10 z různých důvodů. hodnotím na škále 5 a je to 5 z 5 hra, kterou si myslím, že lidi mějí koupit. Musí si to koupit a prosím, kupte si to, pokud chcete podpořit. A myslím si, že je to v mnoha ohledech lepší jako původní díl. A vlastně v tuto chvíli bych doporučil všem hrát tenhle ten díl a ne originální. Originální a potom bych dal jako znova z nějaké nostalgie k hláškám a tak dále, jo? Ale myslím si, že pro člověka, který si než vyzeraje toto a pak tamto, tak to taky bude vnímat trošku jinak než my. A myslím si, že tohle, tady si myslím, že zrovna nálepka definitivní edice mě docela sedí. Co říkáš na dubbing je super dobrý. Dubbing je fantastický, opět doufám, že v Čechách se to bude prodávat, aby vývojáři viděli, že český dubbing má hodnotu, že to hráči ocení. To byla písnička udělána speciálně pro trailer k Mafii. Doufám, že tady je nějaký český modder, který vezme a udělá mod, kde vymění písničky pořadí. Já bych tam dal Mafia Definitive Edition, Definitive Re-Edition nebo něco takového. A vyměnil bych ty písničky na konty pořadím. A do toho bych doinstaloval ještě Kundov mod, kde bude odstraněna ta Kunda. Za mě původní díl byl lepší, nevím, no. A to je v pořádku. Ale já neříkám, že to tak je, já říkám, jak to vnímám já. Já to říkám, jak to vidím já, jako... Jestli tobě se lidi původní díl, na tom nic zlýho není, jako. Jenom říkám, jak to mám já. Obecně, jakoby, jsou momenty, hele, třeba, já nevím, v jedničce, a ta první cutscéna, kdy vychází sem s tou obálkou, tak je to zrežírovaný úplně jinak. Je tam lepší hudba, je tam lepší kamera, a je to dramatičtější. Tady je ta cutscéna mnohem horší třeba, jo? Jednoznačně. Takže řekl bych, že prostě random číslo, je tady prostě o 30 věcí lepší jako v původním dílu a o 10 horší. Tak nějak to vnímám. Overall tím pádem beru, že tohle je jakoby opravdu jako ta definitivní edice, která mě jako se líbí hodně a víc jak ten původní díl. Neříkám, že tady je všechno lepší než původním, ale má to víc pozitivních změn než negativních, jestli mi rozumíš. A podíváme se potom na jiný recenze. Ale já se teďka nechci koukat na recenze, já se chci zahrát tu extrémní jízdu. Máte nějaké ještě věci, co jsem třeba neshrnul, nebo něco, co vám přijde, že se mnou nesouhlasíte, nebo něco takového? Vůbec se nevidí recenze, já jsem... Jo, ta hra má kolik? Ta hra má dohromady 10 hodin přesně. Ta hra má dohromady 10 hodin přesně v rámci hlavní příběhové linky. Do toho je tady tak hodinka hledání 5 aut a do toho je extrémní jízda, což nevím, jak dlouho potrvá. Porovnání závodu. Závod na klasickou obtížnost je pekelně těžký tady. Je pekelně těžký a myslím, že to je z Hecu. Myslím, že to udělali z Hecu, opravdu z Hecu, kdy si vývojáři řekli, ty kůny si pořád stěžují, že to je moc jednoduchý, tak já jim tam teďka naperu mega obtížnost, jako jo. A vzhledem tomu, že já jsem nikdy nedohrál, ani jsem se vlastně nesnažil dohrát to, závod na nejtěžší obtížnost, takže to nemůžu porovnávat. Ale pravdou je, že když vlastně jsem poprvé začal hrát Mafii, tu těžkou klasickou obtížnost, tak jsem strávil podle mě tak 2 hodiny na tom závodu, než jsem ho zdolal. A uteklo 14 dnů a řekl jsem si, hele, už ten závod vlastně umím, že už to zvládnu. Takže dneska jsem ten závod zase hrál na klasickou obtížnost a trvalo mi to přesně 1 hodinu, než jsem to dohrál. Takže ta obtížnost je tady opravdu jako masivní. Tady jsou vlastně ty vozy, které jsem tam to vzal od Lucase Bertoneho. Kolik lišek plakátu, takže... Lišek mám jenom 6,50, kartičky jsem našel skoro všechny, chybí mi 3, to si pak prohlídneme zpětně, komiksy, tady jenom našel jsem 4, tady našel ani ne polovinu, tady ani ne polovinu, Black Max hrozně málo, těch detektivek jsem našel skoro všechny a tady 5 kartiček od Lucase. A Radamat dala na druhý pokus, jako na klasickou obtížnost dala na druhý pokus, kecáš, fakt jo. Tak to je ale king. A fakt rád na klasiku, jo? Tak to je king, ale... Já jsem vlastně vyhrál 2x za 3 hodiny v podstatě. Režie dubbingům přišla trošku hoře celkově jako intonace, výraz obličeje, hlasu a tak dále. Možná tahle verze bude mi připadat lepší v angličtině. Je dost možné, že ta hra v angličtině bude vyplanější a dobrá, ale mě vlastně jako... Případná nějaká horší režie nevadila, neurazilo mě to prostě. Myslím, že hodoránku v tuto chvíli už se jako možná trošku hodně dopíšíme, když to přijde. Hlavně, že to není propadák, když můžu klidně spát, že to nezvládali. Hele, takže borci, no a vtipný je, že jsem odehrál vlastně, hele, dívejte na to, jo. Já mám v té hře a 44 hodin. Z těch 44 hodin jsem 25 hodin hrál. To jakoby příběh. 20 hodin jsem strávil, plus minus 20 hodin jsem strávil tím, že jsem bloudil po mapě. Já jsem nenašel, jak se zapínají ty extrémní jízda. Nenašel jsem to prostě. Za 20 hodin. Máš tam papír na stole, myslím, že ho tam předtím nebylo, já se podívám, co tam je. Jsem asi nemusel tady otáčet. Ten papír na stole, tam možná byl nějaký vzkaz od vývojářů. Máte, hele, a když to mám vystřelat, máte ještě nějaký připomínky?